Hledáte byt u centra města Boskovic? Právě jsem jeden pro vás našla. Jedná se o byt o dispozici 3+KK se zahrádkou. Jmenuji se Hana Ožvojdíková a již více než 15 let pomáhám lidem hledat bydlení a výhodné investice. A kde se byt nachází? V blízkosti centra města, obchodů, školy a školky. Hned od domu tak máte veškerou občanskou vybavenost. Ale nyní se pojďme podívat již do samotného bytu. Hned po vchodu do bytu vás přivítá praktická chodba o velikosti 4 m2, kde se na zemi nachází plovoucí podlaha. Na chodbě jsou také vestavěné skříně se spoustou úložného prostoru. Dále je zde WC a koupelna s vanou o velikosti 3,5 m2. Z chodby se dostaneme do kuchyně o velikosti 17 m2, kde se nachází kuchyňská linka, jídelní stůl a také vstup na balkon. Z kuchyně se dostaneme do obývacího pokoje o velikosti 15 m2, kde naleznete druhý balkon s výhledem do zahrady. V obývacím pokoji jsou na zemi parkety. V poslední místnosti bytu je tento pokoj. Ale nyní již technickým parametrům bytu. Byt se nachází v prvním podlaží. Má také vlastní topení, které je prakticky vyřešeno tak, že se kotel nachází ve sklepě přímo pod bytem. Ušetříte tak spoustu místa. Bytu náleží také druhý sklep, ve kterém si uchováte všechny sezónní věci a získáte ještě více úložného prostoru. V bytě jsou plastová okna a zděné jádro. Pokud vás tento byt zaujal, zavolejte mi. Ráda vám ho ukážu osobně a zodpovím všechny vaše dotazy. Chtěl bych doporučit tady Hanku, která mě... Prodával jsem chalupu 3 roky, jo. Pak jsem ty realitě řekl dost a dal jsem to tady Hance, kterou jsem potkal. No a měli jsme to za 2 měsíce prodané. To je ono tady, jo. Takže doporučuju Hanku. Zdár, Karel.